rodiči, kteří nechtějí o vzdělávání svých dětí mluvit. Nevím, jestli vám taky přijde ta formulace trošku taková militantní, ale abych to uvedla na pravou míru, vlastně úplně tou největší motivací pro nás k založení školy nebylo úplně jenom taková ta jakoby negativní motivace s tím, jak to funguje nebo nefunguje na základních školách, ale hlavně velmi pozitivní zkušenost s vlastní mateřskou školkou Sikorka, kde si vlastně 3 roky vzdělávali děti všech těch zakladajících členů. Takže protože jsme chtěli dětem jakoby umožnit to pozitivní, co tam prožili i dál, tak jsme založili školu. Tak je pohled do 3. Co je to pro nás živá škola, kde děti pobývají často venku, učí se prožitkem, učitel hodnotí slovy a rodiče jsou součástí školy. Takže Letokruh je v podstatě založený na tady těch docela jednoduchých 4 principech. Tady jsou hoši první na mě škole, široko rozumím. Pobyt venku. Pobyt venku vlastně probíhá každý den v rámci výuky i v rámci družiny, ale jeho jakoby konkrétní podoba a konkrétní trvání je v kompetenci učitele. To, co je pro Letokruh úplně jako specifikum, je to, že jeden den v týdnu děti vyrazí ze školy a do přírody. Na den, který je plnohodnotně výukový, není to jenom výlet, ale je to prostě den, kdy jakoby zážitkovou formou si mají prožít to téma, které zrovna probírají ve škole. Preferujeme, aby to byly jakoby opravdu výpravy do přírody, ale samozřejmě není zakázáno jít někam jinam, takže se to prokládá i výlety do vzdělávacích institucí různých jiných. Tak, co to pro nás znamená učení se prožitkem? V podstatě se to dá zhrnout jednoduše tím, že všechno, co si děti můžou vyzkoušet způsobem hands-on, to si vyzkouší způsobem hands-on. A zároveň se snažíme, aby vždycky, když se ve škole probírá nějaké téma, aby se opravdu prolomovalo všemi předměty nebo všemi prostě oblastmi. Třeba prostě, když se probírají stromy, tak je tím tématem motivovaná výuka jakoby ve všech předmětech, to znamená matematice, čtení, psaní, tělocvik, výtvarka. Protože si myslíme, že to opravdu funguje, že to, co si děti vyzkouší opravdu jakoby sami, tak si to nejlépe zapamatují. A to učení v souvislostech taky přispívá k lepšímu zapamatování a zároveň, když se to téma prolíná jakoby všemi předměty, tak každý si tam najde něco, co ho nejvíc baví a zároveň to tím dětem ve skupině dává možnost vidět, že každý je v něčem dobrý. Tady jsou naše hesla, která visí ve škole. Hodnocení bez známek. Hodnocení probíhá hlavně tak, že děti dostávají okamžitou zpětnou vazbu k tomu, co dělají od paní učitelky každý den. A nejsou teda známkovány vůbec. Jednou za 2 měsíce probíhají schůzky učitel, rodiče a dítě. Dítě je na této schůzce vedeno k tomu, aby předvedlo samopovyprávělo jako rodičům, co umí. Ukázalo jim svoje portfolio s pracovními listy, s výkresy, s tím, co vyrobilo, co se naučilo. A domluví se společný jakoby postup na tom, na čem pracovat dál, co ještě zlepšit, co nového se chce to dítě naučit. Vznikne nějaká jakoby úmluva a tato je pak základem pro tu další zkusku. Takže se takhle postupuje. Tady je první školní den, paní učitelka. A rodiče jsou součástí školy, protože vlastně z té lesní mateřské školky Sikorka máme velmi dobrou zkušenost s komunitním fungováním, tak tohle jsme chtěli zachovat i ve škole. Rodiče jsou jakoby důležitou součástí nejenom při všech jakoby praktických věcech, které je potřeba zařídit, zařízení třídy, vypomoc při péči o zahradu školní a podobně, ale velmi vítáme, když rodiče přijdou i do výuky a ukážou dětem prostě to, co je samotné zajímá, na čem pracují, v čem jsou dobří. Takže tohle to se pravidelně děje a jsou to velmi jakoby působivé a dobré projekty. A zároveň se snažíme o to, aby rodiče měli jakoby dobrou možnost komunikovat nejenom s učitelkou, ale i s vedením školy a po případě ovlivňovat směřování školy. Tak, takhle vypadala třída 1. září, než tam trhli děti. A já se s vámi rozloučím takovým legračním slidem, protože tady je napsáno škola Letokruh soukromý pozemek. Ještě tam chybí jenom ta cedule nevstupovat, nebo volený vstup zakázán. Ale je to tak, že když jsme zakládali školu, tak jsme ji zakládali i s tou myšlenkou, že jsme nechtěli, aby to zůstalo jenom
jakýmsi spolkem pro volené nebo jen elitní školou pro pár dětí. Ale chceme se účastnit prostě další diskuzi o vzdělávání a sloužit alespoň jako příklad dobré praxe a zvát učitele a ředitele, aby se k nám přišli do výuky podívat a odnesli si nějakou případnou inspiraci nebo s námi navázali spolupráci. Takže to je za mě všechno, děkuji za pozornost.